bojovnost, napětí, soudržnost, radost a smích, ale i smutek a slzy. To vše je mistrovství světa v ledním hokeji. Krásný nedělní podvečer, vážení diváci. Vítám vás ve studiu Mistrovství světa 2020, kterým vás budu provázet já, David Svoboda, a můj dlouholetý kolega Martin Pospíšil. Dobrý večer. Po celé mistrovství s námi také bude ve studiu hokejový expert Marián Gáborík. Dobrý večer, děkuji za pozvání, pánové. Mariáne, blíží se období, které je pro každého hokejového fanouška období smutku i radosti. Jak se na toto období těšíš? Tak na toto období se těší asi každý hokejový fanda, o to víc já, že můžu být přímo v centru dění. Nebudeme otálet a pojďme se podívat, co českou reprezentaci čeká v následujících dnech. První zápas odehraje Česká republika se Švédskem, to bude v úterý, následuje zápas ve středu s Běloruskem. Pak nás čekají soupeři jako je Kanada, Velká Británie, Slovensko, Dánsko a skupina se uzavře zápasem s Německem. Tak, jsme zpět ve studiu, omlouváme se vám za technické problémy s osvětlením, ale rozhodně na tom budeme pracovat. Mariane, jak se koukáš na los naší skupiny a jaký soupeř myslíš, že pro nás bude největší překážkou? Tak já si myslím, že největší překážkou rozhodně bude Kanada se Švédskem, kteří prověří, jestli jsme připraveni na tomto šampionátu nebo ne. Ale jsou tam týmy, kde musíme ty tři body prostě brát, jako je Bělorusko, Velká Británie. A obzvlášť emotivní a zajímavý pro mě bude zápas se Slovenskem. Tak to věřím. Pojďme se teď podívat na přátelské utkání, které v pátek odehrálo Česko s Ruskem. Tak pojďme se teď probrat vlastně ty nejdůležitější momenty, které se staly v pátek, když česká reprezentace vlastně porazila na samostatné nájezdy Rusko. Tak první taková situace byla ve 20. minutě, kdy Rusové vlastně ujeli našim obráncům. Nádherně se dostali do rohu a přesnou křižnou přihrávku na Radulova. Který v tu dobu měl prostor, věděl, co má udělat, taky to udělal a dal na 1-0. Potom tady máme situaci ve 24. minutě, kdy to byl opět Provorov, který zavezl puk do pásma, kde dal na modrou Ovečkinovi, ten z první na Daciuka, který okamžitě vystřelil a výborně postavený na Městníkov vlastně stečoval mimo mrázku v dosah. Pak se ale stalo něco, co jsme nikdo asi nečekal. V 60. minutě odvolal trenér Golmana a po zavezení puku Ondry Kašeho vlastně přišla přihrávka na Ondru Paláta, který chtěl ještě vylepšit tu situaci, dával na Jarutu, ten trefil jenom obránce a pak už jenom ukázal Ondra Palát, že má sílu v těle, odstavil obránce, rychle se zorientoval a snížil na 2-1. Přišla pak ještě jedna situace, to byl vlastně gól Davida Pastrňáka, který dostal nádhernou přihrávku, vystřelil a od Davida to vždycky musí být gól. Jsme se dostali do prodloužení, kde vlastně se nic závažného nestalo. Při nájezdech při nás stalo trošku i štěstí, ale pak nádherným backendovým blafákem vlastně Dominik Kubalík utvrdil ten náš obrat a porazili jsme Rusy 3-2 po samostatných nájezdech. Jak se říká, přesně vyšperkoval ten obrat z 2-0 na 2-3. Přesně tak. Saplárová past. Přesně tak. Děkuji ti moc, Mariane, za rozebrání přátelského utkání. Samozřejmě ukázalo to, že český tým má kvality, má tam ty hráče, jako je Pastrňák, vzadu to Krylo Mrázek a myslím si, že díky tomu se můžeme dostat na ty nejvyšší pozice a budeme tomu samozřejmě věřit. Ano, já musím jedině souhlasit a nám se podařilo zkontaktovat trenéra národního týmu, pana Říhu, který se nám také vyjádřil k přátelskému utkání s Ruskem a také o jeho pocitech k tomuto mistrovství. Dobrý večer, pane Říha. Dobrý večer. Já bych vám chtěl předem poděkovat, že jste přijal pozvání na tento skromný rozhovor. A chtěl bych se vás na začátku zeptat, jelikož je, co jsem koukal na internetu, hodně dotazů,
Proč Mrázek jako první brankář? Proč nedostal šanci Frantous? Tak Petr dlouhodobě předvádí dobré výkony jak na tréninku, tak i v zámoří v NHL, kde v Karolině se ho strašně váží a jeho situace v týmu je vlastně sice ne pozici jedničky, ale velká opora týmu, takže pro mě jakoby zatím je jasná jednička, ale uvidíme samozřejmě v průběhu šampionátu. Pavel dostane určitě taky šanci. Dobrá, a ještě bych se chtěl zeptat, těsně před šampionátem na přípravném utkání se vám zranil Frk, Martin Frk. Chtěl bych se zeptat, je to pro vás velká ztráta, hodně vás to zasáhlo do sestavy? Tak zasáhl, nezasáhlo, měl jsem tam spoustu jakoby variant. Samozřejmě Martin si myslím, že by byl velkou oporou týmu, protože je mladý, dravý, předvádí to i teď v Los Angeles. A samozřejmě uvidíme v průběhu šampionátu, jestli bude chybět, nebude chybět, to už se bohužel jakoby nedozvíme. Ještě bych se chtěl zeptat, Tomáše Plekance se posadil na tribunu, že by mohl zasáhnout, kdyby se něco stalo. Z jakého důvodu je tam? Určitě s Tomášem jsme stále v kontaktu. Bohužel jakoby se mi do sestavy nevešel. Je to samozřejmě, nechci říct starý veterán, ale je to samozřejmě opora i týmu, ale zároveň jeho síly nejsou nekonečné. S tím věkem už to bohužel tak přichází a nakonec jsme se takhle i s Tomášem po vzájemné domluvě domluvili. A jak je to přesně s Dmitrijem Meškinem? My jsme s ním dělali rozhovor, nějak se nám vyjádřil, ale rádi bychom ještě vaše vyjádření. Tak já jsem samozřejmě ten rozhovor četl a je to přesně tak, jak Dmitrij uvádí. Vlastně my jsme se dohodli, protože on měl náročnou sezonu v KHL, kdy to je taky jakoby hodnotná liga a určitě se dá srovnávat s NHL, že pro tento šampionát prostě dostane odpočinek, ale rozhodně jakoby vůbec není odepsaný v českém kádru. Vaše účast na tomhleto mistrovství byla nejistá. Vy jste původně chtěl odejít z kádru. Co vás vedlo k tomu se rozhodnout nakonec ještě zůstat? Tak já jsem vlastně odešel z toho kádru. Nakonec jsme se teda domluvili i s Pešanem vlastně na tom, že ještě pro toto mistrovství se zúčastním. Je to samozřejmě, každé mistrovství je pro mě obrovskou motivací pracovat s tak kvalitními hráči a myslím si, že samozřejmě ukáže jenom mistrovství, jak dobrý nebo špatný krok to byl. Dobrá, budeme se moc těšit, mějte se hezky, děkuji za rozhovor a ať se daří. Děkuji za pozvání, naschledanou. Děkujeme ještě jednou trenérovi za jeho vyjádření a pojďme se teď pobavit víc o sestavě. Co na to říkáš, Mariane? Tak sestava si myslím, že je letos dobrá. V první léně máme rozhodně tahouny týmu v čele s Davidem Pastrňákem, který nazbíral neuvěřitelných 95 bodů ve zkrácené sezóně NHL letos. Máme tam i další hráče, jako je třeba Jakub Rána, Ondra Palát a další. Je tam vzadu výborný obránce Filip Hronek, Radko Gudas, Michal Kempný. A jsou tam i plno mladých hráčů, jako je třeba Martin Čas, na kterého jsem teda já upřímně hodně zvědavý, a rozhodně Dominik Kubalík. Mariane, co říkáš na to, že Jakub Voráček opět bude reprezentovat českou reprezentaci s C-čkem na rameni? Tak Jakub je za mě asi momentálně nejzkušenější hráč, co se týká startu na mistrovství světa, startu v NHL. Myslím si, že je to správná volba od trenéra. A co by si řekl na výběr vlastně golmanů? Tak brankářské duo Petr Mrázek, Pavel Francouz je za mě skvělá volba. I když David Rittich měl lepší čísla než Pavel Francouz, tak si myslím, že trenérovi z nějakého důvodu do týmu nezapad. Ale za mě nepsaná jednička je Petr Mrázek. Co vlastně říkáš na to, že Rittich je až vlastně třetím golmanem vlastně pro trenéra Žílu a nakonec zvolil tuhle dvojice? Tak Francouz je rozhodně zkušenější, co se týká národního týmu. David Rittich měl výbornou sezónu, co se týká NHL v Calgary. Ale trošku si myslím, že trenérovi tam úplně nezapadal. Uvidíme, jestli se na něj dostane, nebo ne, dejme tomu třeba proti Velké Británii, by si mohl připsat start na šampionátu. A jak ty vůbec vnímáš to omlazení toho týmu? Vlastně je to tam jako viditelně, kdy vlastně tohle je vlastně jeden z prvních jakoby šampionátů, kde vlastně to až krom vlastně toho Pavla Francouze, ten trenér nezakládá na těch zkušeností, ale spíš na té bojovnosti a té síle. Tak jako mladí kluci jsou draví. Chtějí se ukázat, chtějí ukázat, co v nich je.
mají tam i kluky, který je vlastně můžou vést, jako je Jakub Voráček, Radko Gudas, jsou starší hráči, kteří mají ty zkušenosti. A rozhodně se mi líbí v útoku rozhodně Martin Nečas, Dominik Kubalík, kteří měli oba dva famózní sezónu. Vedle nich je třeba i Filip Chytil nebo Jakub Vrána. Tak a tady je sestava českého národního týmu. Zleva Voráček, Krejčí, Pastrňák, v druhé lajně Frolík, Hertl, Vrána, třetí lajna Palát, Zácha, Kaše a poslední útočná lajna Kubalík, Nečas, Faxa. Obranou řadu doplní Kempný, Hronek, v druhé lajně Šimek, Gudas a v třetí lajně Ruta, Polák, který budou nejspíš méně využívaný, ale uvidíme, jak to trenér zvolí. Nepsaná jednička je Petr Mrázek a jako dvojka je tam Pavel Francouz. Tak, co si myslíš o sestavě? No, já musím dotknout, že se letos opravdu hodně těším na Jakuba Voráčka, který předvedl naprosto famózní zápas proti Rusku v přípravném utkání. A stejně tak na Pastrňáka Krejčího. Je to krásně mladý tým, já si myslím, že tohle bude naprosto energetický hokej. Mariane, co ty říkáš na sestavu? Tak mi se sestava líbí. Mně se líbí, že je to vyvážený jak zkušenost má, tak tím dravým mládím. Rozhodně jsem zvědavý, co předvede Martin Čas, Filip Chytil, rozhodně i David Pastrňák, který měl úžasnou sezónu, 95 bodů ve zkrácené sezóně, to je něco neuvěřitelného. Já bych se chtěl ještě vrátit k té golmanské jedničce nepsané a za mě prostě Francouz samozřejmě nemá takové čísla, ale zkušenosti samozřejmě má, ale Mrázek se mi letos v Karolíně hrozně líbil, oni to na něm staví a myslím si, že i v tom přípravném utkání to předvedl a určitě je to skvělý golman. Tak já s tebou musím jenom souhlasit, Petr Mrázek ty kvality má, má zkušenosti s NHL, myslím si, že je to výborná volba, myslím si, že během soubojů, ať už třeba o medaile, nebo v tom kritickém čtvrtfinále, bude stát v brance. Tak, tolik sestavy našeho českého národního týmu a my se s vámi pro dnešek pomalu rozloučíme. Sledujte náš Instagram a webové stránky pro veškeré novinky. Odkazy na to vše naleznete dole pod tímto videem. Děkujeme ještě moc za pozornost a nezapomeňte, že v úterý od 13.00 začíná livestream a 13.15 bude úvodní buly, kdy nás uslyšíte ve stejné sestavě. Děkujeme a mějte se, na shledanou. Na shledanou. Na shledanou.